dalšímu rozpouštění vlaku. Vlak RG číslo 1354 dopravce RegioJet ze stanice Wien Hauptbahnhof s příjezdem 18:51 bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. The train RJ number 1354 operated by RegioJet from Wien Hauptbahnhof arriving at 18:51 is delayed by 25 minutes. The delay may change. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9152 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Strančice s příjezdem 18:55 z důvodu technické závady na vlaku nejede.